a jezdí s ní pod kontárnickou ligu, Fireline Cup a pod ještě celou pár. Tým z Hradčanku běžích se staví je Tomáš Najman na koši, Daniel Novák na lejce, Vašek Najman na stroji, Lukáš Četek Bčka, Jan Pratatoják, Tomáš Marman levý prout a Josef Bobek pravý prout. Takže to jsou Hradčany. Po Hradčanech se nám představí tým z Pílovic, pak Jeřmanice, Zahnašovice, Ostašovice, Lubomíř, Krásná Ves, Kosmonovci, Rosetín, Kamenice nad Lipou, Jakubov, Bukovina a tak dále. A pomalu budeme vidět na konci. Odtáte jste na startovním čísle 120. Dokonce této soutěže nám zbývá pouhých 27 mančaftů. Takže Hradčany a dalších 26 týmů a budeme moci tuto soutěž zdárně zakončit.